Důležité pro všechny z nás je mít vlastní střechu nad hlavou a právě o střechách se budeme bavit v následující reportáži. Pane Zaďko, na úvod nám prozraďte, když se rozhodneme pro stavbu střechy, jak bychom měli ideálně postupovat? Nejideálnější je od výrobce nebo od dodavatele nechat si doporučit firmu, která vlastně tady v těch realizacích je už několik let a má v tom profesionální zkušenosti. Co by nám měly umět tyto firmy nabídnout za služby? Tyto firmy měly nabídnout od projektu po realizaci tesařských, klempířských a pokryvačských prací pro montáž střešních okén, po záruku na všechny dané výrobky, které vlastně na tu střechu jdou. Můžeme si popsat také jednotlivý postup prací a činností při stavbě střechy? V první řadě se musí udělat projekt. To je základ každé střechy a specifikace z té střechy buď bude krovová, anebo vazníková. Potom vlastně nechá vyrobit krov nebo vazníky, to jsou tesařské práce, namontuje se na připravený věnec, zakotví se krov a potom realizuje se pokryvačské práce a klempířské práce. Jaké materiály se v dnešní době nejvíce preferují? V této době se hodně preferuje betonová taška a trošku v pozadí zůstává keramická taška. Na horách, kde jsou větší sněhové zatížení, používá se lehčí krytina. Zmínil jste, že střechy se dělají buď vazníkové, nebo krovové. Jaký je v nich ten základní rozdíl? Rozdíl v krovový a vazníkový krov znamená, buď se člověk rozhodne, že si postaví bungalov bez možnosti prvního patra, anebo si postaví rodinný patrový dům a tam potom jde krov na to. Takže pro ty bungalovy se optimálně hodí ta vazníková střecha, ale už tam potom není dále možnost, kdybychom se do budoucna rozmysleli při stavě, tak už to nejde. Nejde. Tam jsou příčníky, které vlastně vynášejí váhu té střechy a nejde použít vlastně ani půdní prostor. Je o střechy také potřeba nějakým způsobem pečovat a jaká je zhruba jejich životnost? Průměrná životnost střechy se pohybuje kolem 100 let. Záruka na tento výrobek, každý výrobek má svoje evidenční číslo, je záruka v průměru 30 let. Člověk se o to nemusí starat, tady spíš údržba střech, to se týče dřeva, lazury, podbytí a takovýhle, tak to se musí přetírat. Ale střecha jako taková, o ní se nemusíte starat. V řadě odvětví se objevují nekvalitní a laciné produkty. Existuje podobný problém také v oblasti střešních krytin? V této době můžu říct za výrobce, který prodávají materiály, že u nás se nekvalitní materiál neprodává. Většina výrobců dá na svůj materiál, na svůj výrobek dá certifikát.